další klub. No a z domácího týmu vůbec jednoduché. Staněřsky mimo jiné na profilize 13 vyhrál také titul. Je to Michal Tomko. Dobrá prava. Aktivní kolo pro Konský. Hezky vypíchnuté kolono, především to první se krásně sklouzlo po žebrech. Hezký zvedák, dobře na kraj žeber. Dobrý o těch morálně volných vlastnostech. A samozřejmě také o tom, kdo má více na tref. A první krátká výměna rukama na hlavu. Jestli nezůstali v tuhle chvíli nic dlužní, ale teď krátkou vzdálenost, kde se domácí borec prosazuje. Zkušený a tvrdý borec, který se nechce nechat počítat jen tak pro nic za nic. Určitě stejně Kaliskému bod, takže řekněme, že ta situace nějak a opět dobré koleno. Jestli to počítání bude stačit na vítězství. Ale nevím. A je to tak.